Je to nevydaná věc. Aby se mladí lidé, kor našeho věku, sešli v takovém počtu, v této nadmořské výšce. Viktor už to. Viktor už mě bají. No. Já mám tady rozhovor, takže byste tak byli tak laskaví. Vy jste byli tak mlaskaví. No, co jinak? Skutečně jsem neviděl horší akci, než je tohle. Pokud budu most, tak to prostě nepřijedu. To po mně nemůže někdo. Třeba večer. Kdybyste tady byli večer, vážení diváci. Kdybyste tady byli večer, víte, jak byste se ožrali? A nebo ráno? Ráno zase tady svítí slunko. Teď se sklízíme lampu. Já už to skončím.